Důstojnou i veselou tečku udělali za letošním adventem tři králové. Já se jmenuji Kašpar. Dobrý den, já jsem vůbec rád, že jsem se došel. A jinak teda jsem Melichar. Dobrý den, já jsem Valtazar. Ti za pomoci dětí sfouknuli vánoční strom, přinesli pozdrav a dopis od Ježíška, panu starostovi krabici s vínem či penězi a zároveň proběhla tříkrálová sbírka České katolické charity. A my už se můžeme začít zase pomalu těšit na další Vánoce. O nové využití zahradního domku u Vltavy, kde v roce 1911 několik měsíců žil a pracoval Egon Schiele, se postaralo Egon Schiele Art Centrum a Českokrumlovský rozvojový fond. Majitelem velmi romanticky působícího domku přilepeného ke skále je Českokrumlovský rozvojový fond, kterému se podařilo na precizní opravu získat prostřednictvím regionálního operačního programu prostředky z evropských fondů. Egon Schiele Art Centrum si opravený dům pronajalo a dalo ho k dispozici vybraným umělcům. Jedním z prvních oslovených umělců byl Roman Týc. Dalšími, kteří dostanou v následujícím zimním období možnost strávit v domku po jednom měsíci, jsou umělci z České republiky, Rakouska, ale i umělec z Japonska, který vedle své tvorby bude pro japonské obdivovatele Českého Krumlova Egona Schieleho psát a odesílat do japonského tisku svůj deník z pobytu. V zahradním domku mají umělci k dispozici zařízenou garsonku a malý mansardový ateliér. Garsonka je vybavena replikami Schieleho nábytku. Zásadní, proč je dům pro umělce tak zajímavý, je však jeho tajuplná romantická atmosféra. Rozlehlé patrové terasy kolem domu, vzrostlé stromy a řeka zesilující pocity způsobení přírodních živlů. Vědomý, že prostor obýval a miloval jeden z nejlepších umělců 20. století, že tu byl šťastný a chtěl se tu usadit natrvalo, nemůže nemít vliv na uměleckou tvorbu obyvatel. Dům bude umělci obsazen vždy od listopadu do dubna, po zbytek roku budou prostory přístupné veřejnosti. To vám byla taková rána až hodiny na Krumlovském kostele svatého Víta. Poskočili o 10 minut dozadu a v Budějovické bráně se sama zabouchla vrata. 10 krumlovských pohádek, tak se jmenuje nová knížka Libora Frýby a Ivana Straky. Jedinečné originální pohádky z českokrumlovského prostředí, které se možná staly, ale možná také nestaly kdysi v dávných dobách ve městě Český Krumlov. To vypráví s nadhledem a osobitým humorem autor Libor Frýba. Pohádky doprovázejí působivé celostránkové ilustrace Ivana Straky, které nás vtahují do pohádkově krásné krumlovské atmosféry a zachycují postavy a postavičky, které stále můžeme potkávat v krumlovských ulicích. Zajímalo mě, koho napadlo napsat knížku pohádek z Krumlova. Napadlo to na pana nakladatele a ten mi požádal, jestli by jsem se do něčeho takového nepustil. A já se pustil. Ty náměty jsi, tak říkajíc, vycucal z prstu nebo zčerpal z nějakých dobových reálií a pak jsi na to ušil libreta? No já myslím, že to město Krumlov je plný námětů, takže nebylo až tak složitý si jich pár vybrat. Já jsem samozřejmě použil pro děje těch pohádek místa, které skutečně existují, na které se potom děti můžou přijít podívat a už jsem si potom přemyslel nějaký ten děj ty pohádky. Jednalo se o první dětskou knížku, kterou jsi ilustroval? Maluju od malička, takže už jsem něco ilustroval, člověk si všechno nepamatuje, ale knížka jako kompletní, se vším všudy, od A až do Z, prostě s pohádkama i s tou prací okolo, je vlastně první. Jak se dělá taková pohádková knížka? Jdu takhle po ulici, potkám Frýbu, který mi dá samozřejmě rukopis a do hodiny jsem pohádky přečetl a při čtení každé té pohádky okamžitě naskočí nějaká hlavní postava nebo hlavní scéna té pohádky a už to vlastně v hlavě formuju do nějakých ilustrací. Autorské čtení z této knížky proběhne v sobotu 11. ledna odpoledne v Grafitovém dole. Infocentru Český Krumlov se dostalo významného ocenění od uznávaného autora cestopisů a knižních průvodců Lonely Planet a Fromers Marka Bakera.
Americký novinář, žijící už 20 let v Praze, uvádí mezi 17 nejčeské republiky infocentrum Český Krumlov jako nejlepší turistické informační centrum. Většina turistů, kteří přijedou do České republiky, spoléhá na průvodce Lonely Planet, jejíž je Mark Baker autorem. Světově proslulá edice těchto průvodců je nejlepší a nejoblíbenější pro svoji praktičnost, přehlednost a aktuálnost. Hodnocení Marka Bakera svědčí o kvalitní práci infocentra Český Krumlov, jehož zaměstnanci poskytují desítky různých služeb 365 dní v roce a ročně obslouží kolem 260 000 příchozích návštěvníků.